Jak se vybabrat z náročného období našeho života? O tom bude dnešní video. Je to jedna z otázek, kterou jsem dostala. A já myslím, že tahle otázka se možná v dnešní době týká mnohem více lidí. Samozřejmě je to nadčasová otázka, která nás lidi zaměstnává, co svět světem stojí, protože tak jako přichází radost, tak přichází i chvíle, které jsou takové náročnější, kdy na nás něco dopadne, kdy v něco přicházíme a my nevíme kudy kam, abychom se pak zase zvedli a vydali se dál na cestu. A já z toho, co pozoruju, tak mám teda osobně pocit, že v posledních letech i měsících možná statisticky mnohem víc lidí prochází něčím náročnějším, nějakou formou ztráty nebo emočního nepohodlí. A jsou to situace, které se mohou týkat našich vztahů, našeho zdraví, ztrát, hmoty, lidí a tak dále. Každopádně, co s tím můžeme dělat, když jsme v období, které je náročné a které třeba vypadá, že snad nikdy neskončí a my se potýkáme se svými vlastními emocemi a nevíme kudy kam a zrovna třeba nevidíme světlo na konci tunelu. Tak já vám tady dám několik tipů ode mě a zkuste si, co to s vámi udělá, nebo si je nechte do forty, pokud je zrovna teď nepotřebujete, že jste v krásném a úžasném období vašeho života, tak je třeba můžete mít do zásoby, pokud byste je někdy potřebovali. Můj první tip je, abyste si všimli, co cítíte. A je to takové to, co opravdu cítím. A tady nemyslím ty emoce, které někdy bývají na povrchu. Tady může být na tom povrchu třeba nějaká forma sebelítosti, frustrace a tak dále. Já myslím tím, co cítím pod povrchem. Protože i naše emoce můžou mít takovou, jak kdyby skořápku, kdy my spíš, než abychom cítili, tak se zabýváme svými vlastními myšlenkami. A například naše pocity a naše potíže nějakým způsobem analyzujeme, přemýšlíme nad nimi a v podstatě trávíme čas tím, abychom se vyhnuli cítění toho, co opravdu cítíme. Takže můj tip číslo jedna je dovolit si prožít to, co je pod povrchem. Když zastavím ten tok aktivity, když zastavím tok přemýšlení, analyzování, nebo v duchu třeba obviňování či sebeobviňování, vymýšlení, co by kdyby. Já mám na mysli takové to, že se zastavím a prožívám. A dám prostor mému tělu, aby v tom určitém klidu a zastavení cítilo. K tomu potřebujeme uvolnění a energii, protože podvědomě, když nám není dobře, tak máme tendenci stuhnout a hladinu své energie snížit. A jak to můžeme udělat? Jak můžeme hladinu své energie navýšit a uvolnit se? To přijde o něco později. Současně, když ale mluvím o těch emocích, tak chci říct, že je důležité se v nich nebabrat. To, že si dovolím cítit, neznamená, že svoje pocity donekonečna analyzuju a přehrávám si různé příběhy. Je to spíš takové, jako kdyby mi někdo vypnul mozek a já si dovolím jenom vnímat tu emoční realitu a pokud je tam pláč, tak ho pustit ven, pokud je tam zlost, tak třeba jít, sekat dříví, dát tomu nějaký fyzický průchod, který není škodlivý pro okolí ani pro nás samotné. No a pak v určitý okamžik je také důležité, abychom přesměrovali ten tok našeho prožívání. Takže je to cítit, ale nedávat naše cítění do hlavy, do analýzy, do přemýšlení. Není to přemýšlet o svých pocitech, je to opravdu prožívat. Prožívat v takové čistotě, v takové hloubce. A tím vlastně dosahujeme určitého uvolnění. No ale potom v určitou chvíli potřebujeme svou pozornost i přesměrovat. A i naše emoce přesměrovat, naše emoce tvořit. Protože my je jak cítíme jako reakce na to, co se děje v našem životě. Když prožiju nějaký šok, tak jsem rozechvělá. Když o něco přijdu, je tam smutek. Když, já nevím, mi někdo překročí hranici, může tam být vztek. Takže je to reakce na to, co se děje kolem nás.
Ale současně my ty emoce i tvoříme. A je důležité v určitou chvíli nikoliv emoce potlačovat, ale když už jsme je prožili, vyjádřili, dovolili si je navnímat a nejenom o nich vědět, ale pocítit je, tak jsme v určité pozici je potom i přesměrovat. A co to může znamenat? Jo, to znamená, že my vědomě začneme tvořit určitou novou úroveň prožívání v našem těle, kdy přetrhneme například ten kolotoč našich zacyklených myšlenek tím, že si jdeme zaběhat, tím, že si pustíme hudbu a zatančíme si, tím, že si zajdeme na masáž nebo do lázní. Takže tady opět mluvím o uvolňování a navyšování energie. Jo, to jsou dva elementy, které nám velmi pomůžou, protože když jdu do lázní, tak se uvolním, ale současně si dobijím baterky. Když si jdu zaběhat, tak se taky uvolním a dobijím si baterky, to samé s tancem, to samé s masáží. A to mi pomůže dostat do svého těla nové pocity, protože když se mě někdo například vědomě s láskou dotkne, tak se mění mé prožívání. Když si dobře zatancuju, mění se mé prožívání. Když si odpočinu v lázních, v teplé vodě, mění se moje prožívání. A to je to, co mám na mysli tím, že říkám, vezmi zodpovědnost za to, jak se cítíš a udělej něco pro to, aby si se cítil nebo cítila lépe. Pochopitelně, pokud například jsme ve fázi truchlení a zajdeme si zatancovat, zajdeme si na masáž a zajdeme si do lázní, tak je dost pravděpodobné, že u všech těchto aktivit budeme plakat. A je důležité tohle uznat a ten pláč dát ven. Umožnit ho, protože on třeba opravdu patří k tomu, jak se v životě právě máme a my potřebujeme uctít i hluboký smutek, který může patřit k nějaké životní situaci. A spolu s tím, že to uctíme a pustíme, přichází úleva. A potom můžeme ty pocity už lépe tvořit způsobem, který nám ukazuje nějaké nové cesty, nové směry. A to je ten další bod, o kterém chci mluvit, že zveme do svého života něco nového. Může to být, že si například zajedeme na výlet na nějaké místo, kde jsme ještě nikdy nebyli, kde to neznáme. Může to být, že začneme číst nějakou novou knížku, vstřebávat nové myšlenky. Začneme potkávat nové lidi, kteří nás inspirují. Začneme se věnovat nějaké nové aktivitě, něco nového se učit. Ať už je to háčkování, nebo tanec, nebo dřevořezba, a sochy, malování, nebo něco technického. Zkrátka to, že do našeho života dovolíme, aby vstoupilo něco nového, nová aktivita, nové informace, noví lidé, nové poznávání, nová místa, tak obohacujeme ten svůj vesmír a ona nám to také pomáhá, abychom přesměrovali pohled na nové věci, nové horizonty v našem životě. A i to je to, co nás podpoří, dodá nám energii, a může nám to pomoct, aby nás to vytáhlo třeba právě z nějakého toho náročného životního období. Ale spolu s tím chci říct, že to, co jsem předtím popisovala, nejde úplně přeskočit. Pokud se ve vašem životě stalo něco ultra náročného, ultra smutného, a přišli jste o partnera, přišli jste o něco, co je pro vás velmi významné, tak k tomu patří fáze truchlení, smutku, vzteku, zuřivosti, proč právě vás něco takového potkalo a podobně. A tyhle pocity je třeba uznat, prožít a pustit je ven. Až potom nám vzniká prostor dávat do svého života něco nového. Pokud bychom se to snažili na sílu nějakým způsobem potlačit, to, co se právě v našem životě odehrává, a chtěli bychom být stále v pohodě, stále veselí, stále aktivní, a tak nás to pravděpodobně bude stát hodně úsilí a hodně naší energie, protože to, co se v nás odehrává, chce být prožito a chce to ven. Tak já to ještě jednou zopakuju. Moje tipy jsou to takové 4 body pro to, jak se dostat z nějakého náročnějšího období v našem životě.
První krok je uznat to, co cítím, dovolit si to opravdu prožít. Nejenom nad tím přemýšlet, nezaplašovat to nějakou aktivitou, takovým třeba tím právě workoholismem a podobně, ale dovolit si to prožít a pustit. A využít k tomu i nástroje, které pomáhají uvolnění a navýšení energie. To může být dotek, masáž, tanec, běh, vědomá práce s dechem, lázně a mnoho dalších aktivit, které nás nějakým způsobem uvolňují a současně energetizují, pobyt v přírodě a podobně. No a potom staráme i o to, abychom svoji energii nějakým novým způsobem zaměřili, svoji energii, svoji pozornost a umožnili i opět nové vjemy v našem prožívání. A když chceme něco nového, tak je dobré dělat něco nového. Jít na nová místa, potkat nové lidi, číst knížky a informace, které jsou pro nás zajímavé a se kterými jsme se ještě nesetkali. Učit se něco nového a tak dále a tak podobně. Tak to jsou moje tipy a já si moc přeju, aby pokud jste to vy, kdo v životě něco náročnějšího procházíte, abyste rychle našli cestu, kde se to uvolní a ukáže se vám nějaký nový obzor, nový směr. A budu ráda, když vám to, co jsem říkala, pomůže. Tohle video klidně můžete sdílet a já se moc těším opět na viděnou. Mějte se krásně. Thank you.